Zdravím dámy a pánové, ahoj, já jsem Honza a vítám vás na mém kanále u dalšího videa, u dalšího kontentu z mistrovství světa v katru 2022 ze hry FIFA 23. Kdo jste neviděli poslední video, kde jsme hráli turnaj, nebo kde jsme uh, ukazovali turnaj, jak by dopadlo, kdyby na něm reálně hráli lepší týmy světa, tak se na něm určitě podívejte, protože dneska to bude další takový zajímavý díl a dneska se podíváme, jak by ten šampionát dopadl, kdyby se hrála na penalty. Odsimulujeme si základní skupiny, do těch nebudeme šahat a potom nám kolo štěstí rozhodne, za jaké týmy budeme hrát v osmi finále, kdy budeme hrát pouze penalty. To znamená, odsimulujeme si základní skupiny, které všichni moc dobře znáte. Podíváme se, jak to dopadlo, pustíme se do playoff a v tom playoff si odehrajeme všechny zápasy, ale pouze penalty. A vždycky kolo štěstí určí, za jaký z těch týmů budeme hrát. A uvidíme to nakonec, to mistrovství se ta vyhraje. Tady tady jsou základní skupiny, já myslím, že už je všichni dobře znáte, mě to si to probíhá, každý má před o tom, jaký ty skupiny jsou, takže o tom nemusím nějak moc extra mluvit. Takže se pojďme podívat, jak dopadne odsimulovaná část turnaje a jaký týmy nás čekají v playoff. No a hnedka skupina A dopadla úplně na palici, podívejte se na to, Katar skupinu A vyhrál, navíc se třema výhrama porazil jak Nizozemsko, tak Senegal, tak Ekvádor, má 9 bodů a postupuje dál, postupuje taky Nizozemsko, Senegal s Ekvádorem na turnaj končí. No tak to je hnedka velice zajímavý vítěz skupiny a bude hrát proti Anglii, která skončila ve skupině druhá, kterou vyhrál Irán. OK, takže Irán a Katar jsou vítězové skupiny A a B. Uh, Nemohli jsme začít větším nesmyslem, ale dobře. Nevadí, je to tak, to je. Takže Irán vyhrál svou skupinu, druhá Anglie a Američané a Wales na turnaji končí skupina C, tam to bylo vyrovnaný, ale vítězem jsou Mexičaní líky lepšímu skore. Před Argentinou která skončila druhá, no a polsko saudská Arábie dělají pavá. Skupina D, Francie a Dánsko postupují dál, Francie vyhrála svou skupinu, Austrálie se dvěma vody končí a Tunisana se taky s turnem loučí s jedním jediným jedinoučkým osemňoučkým bodičkem. Skupina E, tam máme Německo a Španělsko, který postupují dál. Němci vyhráli bez ztráty kytičky. Španělé evidentně prohráli tady s Němcema. Kostarika s Japoncema, tak ty na turné končí. Ve skupině F máme dalšího překvapivého vítěze. Z pěti body tu skupinu vyhrálo Maroko. Chorvate na šampionátu končí a dál jdou Belgičané. Je divný mistrství. Skupina G. Brazílie a Švýcarsko jsou týmy, které si užijí atmosféru osmifinálových zápasů a penalt. Kamerun ze Srbském, ty dělají papa. Skupina H, poslední skupina, portugalskou Uruguay, tady to dopadlo tak nějak podle očekávání, Portugalskou Uruguay postupují, no a Jižní Korea s Ghanou, ty se musí rozloučit s turnajem. Smutný to příběh, nedá se nic dělat. No a my tady, tady máme první osmi finále, které bude rád Katar z Anglie. Pojďme se podívat, co nám nalosuje kolo štěstí. No a kolo štěstí, koho nám dáš, koho nám dáš, za koho budeme hrát my a máme štěstí, budeme hrát za Anglii, takže jsme aspoň dostali uh, teoreticky silnější tým, díky bohu. Takže první penátový ostřel, jak nám určilo, kolo štěstí, budeme hrát za Anglii, proti Kataru, který překapé vyhrál svou skupinu, měli bychom být favoriti, tak uvidíme, že to zvládneme, ale první začíná Al Hajdos proti Pickfordovi a Pickfordovi chytal fenomenálním zákrokem. No a první, kdo bude kopat za Anglii je Harry Kane. Tak uvidíme, jak se Kaneovi podaří tenhle ten pokutový kop a... Uuu, na pohodičku. Teď je tady Ali, kterého znáte z naší série Bankrot, který oh, přelostil Pickforda, Katar. Ještě žije. Už mi to furt ukazuje tady ty nápovědy. Declan Rice. Declan Rice a jeho pokutový kop. Pěkně na pohodu angličané proměňují druhou, poku, druhou penaltu, kuky a Pickford chytá druhou penaltu, proč mi to furt ukazuje, tohle toto, to, to by mě zajímalo co mi to vytáčí, tak Sterling si zkusí trošičku zafréřit pošetat to prostřed a to se hodně vymstilo ale, ale lidi na Pickford chytá třetí penaltu, tak to je neskutečný Ergot Mason Mount může rozhodnout, Mason Mount to tam může poslat a poslat Anglii, do to to se stává. Anglie vítězí, vyřazuje Katar, jinak teda zařádám na legendární, to jsem zapomněl říct, na legendární obtížnost. Ale Anglie je prvním postupujícím a my jsme to jakožto ovládající, zvládli velká roz anglických fanoušků, protože Angličané postupí do čtvrtfinále tohoto světového šampionátu. No a nás teď čeká další utkání Mexiko-Dánsko a na kolu štěstí, aby rozhodl, za koho z těchto dvou týmů budeme my hrát. Tak kolečko rozhodní, za koho budeme hrát to Dánsko nebo Mexiko, zůstává to na Mexiku, to znamená Mexiko je další tým, za který budeme my hrát tady to penaltové mistrovství, takže jdeme na to. Jdeme tedy do druhého penaltového rozstřelu, kde nám bylo nalosováno Mexiko, které vypadá to, že na penalty by mohlo mít o trošku silnější hráče, samozřejmě Jiménez je úplně suverénní, ale jinak průměrně to je hodně vyrovnaný, vlastně Jiménez je jediný do relativně dost vybočuje z toho seznamu hráčů a tohle bude hodně zajímavý penaltový rozstřel. No a první pokutový kop kope právě chymené, který se rozeběhne a narve tam rozitánskou pumelici proti Šmajchlovi a Šmajchlo sice vystil směr, ale Chimenez to trefil přesně, teď tady Bright White proti Očovi, Ochoa je specialista na šampionáty, teď ale teď ale inkasoval, teď je tady Lozano, který mu už teda ten penaltový puntík Skáče poměrně rychleji a bude to teda muset být těsnější. Lozano Až Michael opět vystilu směr a tentokrát chytá. Teď je tady Olsen a poslal Ochoa na druhou stranu a tohle nevypadá dobře. Tohle vypadá, že by mohlo být první penalty, který asi možná i pokazíme. Uvidíme, tady je tady Herrera proti Až a Šmajchl tentokrát nevystilu směr. Mexičané srovnávají. Co Eriksen? Eriksen proti Očovi. Ochoa, i když trefil směl Eriksen, to trefil fenomenálně a je to gol. Vega. Co Vega proti Šmajchlovi? Vega to pošle dobře, až Michael neměl nárok. Nicméně očová. Tento specialista penaltových rozstřelů by měl už něco chytit a opět na druhou stranu a Mexičané jsou pod velkým tlakem. Je tady Alvarez. Alvarez musí dát a pojďte se, co dělá ta... To kolečko lítá jako splašený Alvarez proti Šmajchlovi. Alvarez dává gol. Dává Mexičanům naději, ale očová už musí chytit penaltu proti němu je VAS. VAS proti Očovi. Dánové jsou krůček od postupu. VAS opět očová na druhou stranu a dánové postupují. Takže tam máme jedna jedna na ty hraný zápasy. Takže máme po Anglii, máme druhého štvrtfonistu, a tím jsou dánové, který vyřazují Mexiko, za které jsme hráli my ale evidentně se mu moc nepomohli, což se nedá říct o Anglii. Vidíte tu radost dánských fanoušků. Je to tam dánové slaví. Máme tady vytvořenou první čtvrtfinálovou dvojici, kterou bude Anglie proti Dánsku. Jeden tým, který jsme ovládali, jeden ne. Náhodou to máme na plichtu, nicméně zajímavost. To rozhodně nekončí. Jdeme na další dvě osmi finále. První, který tady máme, je brutálně zajímavý. Bude proti sobě hrát Francie s Argentinou, to je pikantní souboj. A ve v podstatě tady je asi jedno, za koho budeme kopat, protože to jsou oba dva fenomenální týmy. Tak do to bude Argentina nebo Francie, takže kolo štěstí nám předělalo Francii. Francie má tu čest, že, mu, že ji můžeme velet my. Oh yeah. Tady tady uh, je to hodně vyrovnané. Vidíte, že asi lepší exekutory jsou Benzema s Griezmannem a pak je tady ještě Mbappé. A na druhé straně Dybala, Gonzála, a Messi. Vypadá to, že Argentinci mají o něco v průměru lepší penaltové exekutory než Francouzi. Nicméně Francouzi mají nás. No a první bude kopat nejlepší fotbalista světa Karim Benzema. A ten si myslím, že se nemusí bát. Může to prostě Narvat Martinezovi a Martinezovi chytá Louné Pablo de Loris. Loris chytá, teď tady, tady Antoine Griezmann. Tak uvidíme, jestli se třeba Griezmannovi bude dařit více než Karimu Benzemovi. Griezmann to už sype a dává gol. Francouzi vedou 1-0. Jak na to odpoví González, González, ale Loris! Hugo Loris chytá dvě penalty, tady, tady Kylian Mbappé. Co vy Bape? Bape, Mbappé to pošle nízko! Martinez neměl šanci a teď Akuňa plotí proti Lorisovi. Loris! Loris chytá! Neskutečně! Tři penalty! A tohle je velká šance pro Rabiota poslat Argentinu domů, aniž by Argentina proměnila jednu penaltu, takže... Oh, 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 oh. Takže dloubáčkem bez nějaký velký práce rabi od překonává Martineze. A Francie postupuje... postup... Ej, co ten fanoušek tam dělá s tou čepicí toho kuřete? Nebo toho kohouta? Hustý. Galský kohout. Takže Francie postupuje do čtvrtfinále. Nicméně je potřeba se podívat na další osmifinálovou dvojici a to je Irán a Nizozemsko. A asi Není tajemstvím, koho bych si, nebo je celkem logický, koho bych si přál dostat. Myslím, že to je celkem jasný, že to asi Irán úplně nebude. Ale jaký budou nezáleží na mě. Bude to Irán nebo Nizozemsko? Jo! Děkuji, děkuji kolečko z Budeme hrát za Nizozemce proti Iránu, takže doufám, že Nizozemcům dopřejeme hladký postup do čtvrtfinále. Nizozemci tady budou čelit uh, houževnatým Iráncům, ze které, kterých, se kterými vlastně velí útoků Taremy ale nizozemci mají spoustu skvělých střelců a nemělo by to být tak pro nás žádný problém. Nicméně tady, mi začíná a pro mě je první penaltu. Na, na nás teď je chopice Memphis depáje. A Memphis depáje a jeho první pokutový kop a je chycen. Teď je tady Karim. Ale výborně. I my chytáme penaltu a teď musíme srovnat. Jiránci začali velice dobře ty, ty penalty, ale je to srovnáné, výborně. Jsme zpátky v zápase a tady je tady Azmun. Azmun a výborně! Výborně přečteno. Bergheis. Ten se s tím nehodlá vůbec mazat. Bergheis to posílá do růžku a Nizozemci vedou 2-1, tak je tady obrat. Teď Jana Bachš. u. Jedan ještě žije. Uvidíme, co Bergwijn může dostat nizozemce blízko k postupu. Nicméně vychytán. Goleman chytá, jsme zpátky na začátku a tady je Hai Safi. A Virgil van Dijk je pod obrovitánským tlakem. Van Dijk NEDAL! Ta! Dnešní mládež by řekla WTF? Vanda jich to koupil dobře, ale... Kámo! Kámo! What a safe! Irán postupuje přes Nizozemsko. OK, takže zatímco jsme poslali do Nizozemce naším vlastním umem, tak je potřeba se rozhodnout v dalším velice zajímavém osmi finále, za koho budeme nás za Německo nebo za Belgii. A tady si myslíte taky relativně docela jedno, jestli máte kopat penaltu třeba za Millera nebo za Lekoku a to vem čert. Takže kolo štěstí, pojďme na to. Co nám dá školo štěstí? Je nám to tady asi relativně jedno, vypadá to, že to bude Německo, je to tak, takže tady ten zápas, tady ty penalty budeme kopat za naše sousedy z Německa proti Belgii. No, budeme mít tu čest, že budeme chytat za uh, Manuela Neuera, ale ta palebná síla Belgičanů je mnohem větší. Ten zápas samozřejmě se byl vtipný a Němci vyhráli na střele asi 22, k Takže jsem to musel trošku pošudý chance, aby to byly penalty, ale tady vidím tu palebnou sílu Belgičanů, se trošku bojím. Ale hm, jsme tady o to, abychom ty penalty kopali, takže první bude kopat Kai Havertz. A proti Kurtovi pošle Pumelici a Kurt asi jenom otočil po balónu. No a teď co no proti Lukaku, vysadil jsem v kabině Interu Milan na jeho místě a teď mi dává gol. Když jsem byl v Miláně, tak jsem si sedl na místo, kde sedí právě v kabině Interu Romelu Lukaku. Leroy Sané. Taky dobrá kopací technika. Kurto vychytal. Kurto a vystilu směra. Teď je tady De Bruyne proti... A je to tam. Takže i... My jsme uspěli a teď je tady Thomas Miller proti Kurtovi, Miller versus Kurtu a Millerova rána k zemi a Kurto a na druhou stranu. Karasko, Karasko proti Nojerovi. Karasko, Zatím je to všechno věrná kopie. Gnabry už to kopání nemá tak skvělý. Ale uvidíme, jak se nám to povede zahrát. Gnabry a Kurtuá. Gnabry, ou, je to tam, výborně. Vanaken a proměnil taky. Leon Gorecka. Zatím nejslabší exekutor. Gorecka proti Kurtovi a Kurtuá chytá. No ty kráso, a teď je tady Torge Hazard. Ale Neuer chytá! Neuer vychytá Lazarda. A je tady Raum. A teď je ten okamžik, teď je ten okamžik, kdy se dává panenkovský dloubák. Teď je ta chvíle. O la la, la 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 la. Teď Axel Witzel. A proti němu Manuel Neuer. Vicl proti Nojerovi. Je, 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 je. No a teď si to Nojer stříhne i spole. Manuel Nojer proti Tibotovi Kurtuovi. Tak kdo z koho souboj brankářů? Nojer Kurtu a Nojer! Jako pán, proměnil penaltu. Bačuaj! Kapitán Belgičanů bačuj. Uh. Tak tohle je dlouhý penaltový rozstřel. Joshua Kimich. Tak co, jdeme na to? Jdeme na to. Panenkovský dloubáček. Ne! Furtelchen. Proti Noerovi. Ale Noer chytá! Neuvěřitelný tenhle penátový roster prostřel pros, postupuje dál. je tady, tady kere, když ten kope hrozně. Musím to trefit dobře. To se docela povedlo. Kerer! Ale a zase chytil! Alderweidel! Ale Neuer chytá! To není možný! Ridiger, to je úplně mrtvej! Tak teď, panenkovský dlouhá číslo 3. Pome, pome, půjď mu Yes! Ridiger dává gol! A teď musí Neuer vychytat Dendonkera. Koliká tato je pelota pro Božího? Tak co? Ne! To není možný Zíle, ten je úplně mrtvý, ten už nemá ani žádnou energii, Zíle. Zíle! Yes! Zíle dává, je to už 7-6, a teď už dokonce kope Kurtua proti Nojerovi. Tak to je masakr. Takže opět souboj těchto dvou brankářů. Neuer Kurtu prostřel. Co Kurtu a Neuer chytá! Neuer chytá! <laughs> yes! Takže nakonec rozhodli brankaři, když Neuer chytal mnohem dřív, teda kopal mnohem dřív, dal gól. A... Tak to máme 2-2 na ty hraný souboje. Neuer vychytal Kurtu a Německo postupuje do čtvrtfinále mistrovství světa. Tak tohle byl nervy nervy souboj soubož do posledního okamžiku. Jinak tady vidíte statistiky toho hraního zápasu, to skončilo fakt na 22. Si nejsem jistý, jestli jsem ukazoval tu druhou vytvořenou čtvrtfinálovou dvojici, ale vidíte tady nade mnou, tady takhle, že tam je tady Francie proti Iránu a my ty další dvojici. Tady takhle. Německo, Belgie, Německo postupuje dál a další souboj bude Brazílie, Uruguay. Teď je otázka, Koho nám určí Kolo Štěstí? Zdá Brazílie nebo Uruguay? Asi není tajemství, že by mi asi nevadilo kopat za Brazilce. Ale Uruguay je vždycky hrozně sympatický tým, tak uvidíme. Kolo Štěstí, pojď se ukázat. Takže do toho bude Brazílie nebo Uruguay? Koho dostaneme kaváni? Nebo Neymar? u, uh, to vypadalo těsně. Nakonec tady, ale budeme hrát za Brazilce. No tak, měl jsem radost z toho, že, jen, že nám byla daná Brazílie. Měl jsem radost z toho, že bych si mohl koupit penaltu za Neymara, za Neymara. že Neymar se zranil, takže penalty nekope. Takže ve finále by možná bylo lepší kopat za Uruguay. No nic, no, jdeme na to. Začínáme Rafínou. Už u něj ta rychlost je docela velká, už to zpomaluje, ale. Tak a Rafinha to tam zkusí poslat Ročetovi a je to 1-0 pro Brazílii. Tak co Uruguay? Luis Suarez! Luizík Suarez! Uf. Úplně v pohodě. No tak co Richard Lisson? Richard v pokutový kop a je to krásná bránka. Suverénně Richardison proměnil. Tak pojďme. Je to 2-2. Lukas Paketa. Paketa se s tím nebude mazat a pošet to do středu, ale Golman to vystihl. No yes, jenomže Alison. Jenomže Alison chytá taky, tak nakonec to vyšlo. Teď Danilo. Danielova penalta do Luktyči, ale tam Golman Ročet je opět. Kouc. Ale výborně Alison. Alison skvěle zareagoval, ale je to opět chycená penalta. ah, Casemiro. No nic, je to penalta číslo 5, to musí být panenka. To musí být panenka, odkáda vladač a panenka. Jubí, je to tam. Teď ještě musí ale Alison vychytat Betankura. Betankur proti Alisonovi. Betankur, Alison chytá i třetí penaltu v řadě, neskutečný Alison. Výborně. Takže Brazílie vyřazuje Uruguay a je dalším čtvrtfinálem z toho mistrovství, z tohoto penaltového mistrovství světa. Ale zase to bylo teda dráma, neskutečný prostě. Ale Alison vychytal nakonec potom tři poslední penalty, nenechal se tady muti, tak krásně si to připravil. A teď tady bude pikantní souboj překvapivého vítěze skupiny Maroka proti Španělům. A já bych vlastně možná klidně kopal za Maroko, ať je nějaká sranda. Co nám na to řekne kolo štěstí? To do to bude Španělsko nebo Maroko! Přání bylo vyslyšeno, takže budeme hrát za Maroko proti Španělům, tak uvidíme, jestli Maroko způsobí další šok. Kromě vítězství skupiny, jestli vyřadí v osmi finále i Španěli. Takže Penalty mezi Marokem a Španělskem. Tohle budou jednoznačně nejtěžší penalty. Čedira proti Simonovi a je to 1-0. Dobře kopnutá penalta. Maroko vede a Alvaro Morata je pod tlakem a v bráně Bonu. Chytá! Chytá! Takže Maroko vede po první sérii 1-0. A teď je tady Hamdalach. Ham, Hamdalach. Chalachakbáne, je to gol! No. 2-0. Ferran Torres proti Bonovi. Půjde to na stejnou stranu? Ne, půjde to 2-1. Koda. Hakimi. Hakimi a jeho pokutový kop proti Unavi Simonovi. To je pumelice. Je to tam 3-1 pro Maroko. Maroko zatím bezchybné. Tady je koke. A další chycená penaltá A pozor, je to 3-1. A Sabiri může rozhodnout o postupu Maroka, Maroka, Marok, Marokan, Maročanů, pardon. nevyšlo. Nevyšlo. Dani Olmo proti němu Bonu, který zatím chytá skvěle. je to tři dva. ještě jedna penáta, Atiyah Halach. Tohle bude gol, tohle bude gol. Já se nekoukám, já se nekoukám, já se nekoukám, já se nekoukám. Ne, co se stalo? Co se stalo, že to není gol? Ne. Sergio Busquets. Ne. Oh no, tak teď jsme zpátky do prčit, takže čer. Nebo chajr, asi spíš chajr. Chajr. Proti Simonovi. Je to gol. Kaj proměnil, no a teď je to všechno na Pedrim. Maroko může šokovat fotbalový svět postupem přes Španěly. Ní. Sajis, ten taky už nemá moc energie, koukám. Sajis. Proti Simonovi a Simon chytá. Uh. A je tady Gaia, naše srdcovka z Valencie. Gaia, je to gol. Tak bohužel, já tam nevím, co se stalo, jestli to bylo taky zákrok, jestli dvakrát po sobě chytil panenku, nebo jestli to bylo bředno, nebo co se stalo. Ale bohužel jsme nedokázali stát Maročany dál, byť jsme měli dobře nakročeno, měli jsme dvě penalty k dobru. A já jsem to prostě posral, no. si to, jak to je. Takže Španělé postupují do finále a překvapení turnaje Maroko končí, ačkoliv bylo hodně blízko postupu. Nedá se nic dělat. Španělé jdou dál po tady té poslední penaltě, bohužel. No a už nás bývá pouze poslední utkání a tím je osmi finále mezi portugalským a švýcarským, A tady je jasný, že bych chtěl kopat za Portugalce, tady není očem, tak uvidíme, co na takové štěstí. Tak kolečko, koho nám dáš, koho nám dáš a je to Portugalsko. Takže budeme kopat za nezaměstnaného fotbalistu Cristiano Ronalda. No je. Yeah. Takže jdeme kopat tady penalty. Jakož to... Co je? Co to bylo? Proč mi to nedovolilo? Z nějaký důvodu jsem nemohl kopat penaltu a taky... Bruno Fernandes neproměnil, takže aniž bychom... Aniž bychom na to měli nějaký vliv, tak už prohráváme 1-0, tak to je perfektní. Tak teď to musí Cristiano Ronaldu vybombit. Ronaldo. Cristiano Ronaldo! Ah! Tak pozor, tady je tu průsr, šer. Tak, Rui Patricio. Takže první zaváhání jsme napravili. Teď je tady Ruben Neves. Neves. Tyhle jsou mrchyta. Seferovič. Jo. Tak to je neskutečný. Nám teď prostě chybí ta jedna pena, tak kterou nám to na začátku sebralo. Bernardo Silva. Pojď. Ne, Somr! Co dělá Somr Okafor? Ale já chytám taky, Patricio! Co to je, Leo? No, konečně gol! Konečně je gol! Koneč je tak jestli tohle to letoři Patricio chytí, já nám že to podaří zachránit, tak to bude historický zázrak. Teď nám prostě chybí ta jedna pedla, tak kterou nám to na začátku sebralo, jsou. Patricio chytá! Patricio chytá! Tak ten neskutečný! Neskutečný! Karvaliu! Ne, co děláš, somre? To není muži, aby somr chytil pět ze šesti. WTF? Of... Vidmer. Chytá! Patricio, chytá! Pepe, teď je, teď je čas na panenku, teď je čas na panenku! Jo, panenka klapnul! Takže by to nakonec se ještě podařilo otočit tady tím zázračným způsobem. To je neuvěřitelný. Stefan. Proti mu Patricio! Jezusi, tak to je neuvěřitelný! tak i přesto, že nám to sebralo první penaltu a i přesto, že jich jsem 5 ze 6 chytil a přesto, že jsem to s Ronaldem poslal z Arabských Emirátů, ten balon, na z Kateru, ten až Arabských Emirátů, tak Rui Patricio neskutečně vychytal penalty Švýcarům. To jsem nevěděl, že máme kompletní složení čtvrtfinálových dvojí tady toho penaltového šampionátu. První tady máme Anglii s Dánskem. Druhá dvojice z té levé části pavouku je Německo-Brazílie. Teď se přesuneme na druhou stranu pavouka. Máme tam Francii s Iránem s nejpřekvapivějším postoupivším v tomto šampionátu. No a poslední dvojici tvoří Španělsko a Portugalsko, takže tady to derby bude taky hodně zajímavý. Když jsem zvědá, jak dopadnou čtvrtfinále, pojďme se na ně vrhnout. No a první, co nám tady hra dává, je rovnou ten nejpeprnější nebo největší outsider s největším favoritem a to je Irán proti Francii a já bych vlastně klidně byl Irán. Tak co kolo na to? Kolo, kolo, za čtyři línský, jíjů, těsně, ale nakonec budeme hrát za Francii. Tak, uh, byla nám tady na Francie v tomto utkání, v tomto prvním čtvrtfinálovém klání proti Iránu. Uvidíme, jestli Irán způsobí další šok a další senzaci. Je tu tady Taremi, který kope první penaltu proti Lorisovi a uh, chtěl jsem původně na tamtu stranu, ale nevyšlo to. je tady Benzema, nejlepší fotbalista světa, Karim Benzema proti. O, oh, to byla rána, jako zdělá. Anca Friat. U, je to 2-1. Tak co Antoine Griezmann? A ne, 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 Jana Baš. No, Jirán vede. A Francouzi jsou pod tlakem. Rabiot to teď on musí vyslat, jak nejlíp umí. Je tam. 3-3. No a teď už jde do tvého Nurulali. Nurulali dává gol. No tak to je špatný. Takže Fofana musí dát gol, že vidím, co mu to kolečko dělá, jak rychle to lítá. A jak mi brní ovladač, tak se doma je bojím. Fofana, Fofana! Ne! Nee! Ah! Oh! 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 <t bubble> ne! Co jsem to udělal? Co jsem to povedl fotbalovému světu? Bože! Ne! Takže Irán první semifinalista. <aty ride> Já se posadu. Tak jo, máme tady další čtvrtfinále, který už nemůže dopadnout větším šokem, už dopadlo to předtím. Anglie, Dánsko, kolo štěstí, co ty na to? Uuu, co to je? Anglie. Teda to bylo takhle těsný a máme Anglii proti Dánům, tak... Um, tak, máme tady, tady další utkání, tentokrát mezi Anglií a Dánskem a nám tady bylo přiděleno hrát za Anglii, což je asi lepší tým na penalty. Co si budeme povídat? Harry Kane bude prvním exekutorem proti Šmajchlovi a... Šmajchl se vystil směr, ale nemělo šanci. Bright White, Pickford chytá. Declan Rice. Declan Rice proti Šmajchlovi a Šmajchl opět vystil směr. Pamatuju si, že už jsme jednu proti Dánům hráli a že právě Šmajchl... Schmeichlo skvěle Pickford, že právě Schmeichl furt zvládal vystihovat neustále veškerý směr střel a teď konečně Sterling dává gól. Christian Eriksen ten dává gól. Čas poslat Dány domů Mason Mount a jeho penalta. Mason Mount proti Schmeichlovi a Uu, je to tam 3-1. A teď musí Dánové dát Pickford. Jehož nejčastější větou ve fotbale je tak chytá proti Corneliusovi. Cornelius a Pickford chytá. Je, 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 je. Anglie postupuje. je to dobře, ale jsem rád, že zase jsem vyhrál. Takže Anglie jde Ula. Ulala. Takže už máme dva semifinalisty. Prvním je Irán, druhým je Anglie. Teď je otázka, kdo bude hrát proti ním. A ty tu budou dobrý dvojice. Německo, Brazília, Španělsko, Portugalsko. No a první, co bude potřeba rozluštit, je otázka Španělska s Portugalskem. Kolo štěstí je tvůj čas. Tak kdo to bude? Kdo to bude? Koho máme předělenýho? A bude to Cristiano Siu! Čeká nás tedy penaltový rozstřel. Minule jsme taky kopali za Portugalce. Tak, tak jsme dokázali dostat, dále si si a Nemohli jsme kopat první penaltu za Bruno Fernandez za ten tím pádem minut, tak uvidíme, jak nám to půjde teď. Je tady Morata. Rui Patricio chytal skvěle a teď inkasuje. S Patricio jsme chytli snad pět nebo šest penaltů. Uvidíme, co Bruno Fernandez a jeho první penalta proti Simonovi. A to je to jedna jedna krásná penalta. Ferran Torres. No a Patricio chytá. Je to zpátky Rui Patricio. Zrovna jsme minule krásně přestřelili bránu až někam do Kataru. Tak uvidíme, co teď Ronaldo. Oh, jauky! To byla pumelice, Sarábia. Sarábia! Rui Patrício je prostě specialista, s ním nám to prostě jde. Ruben Neves. Ten pošle takovou techničtější střelu a na pohodičku proměňuje u Simon se ani nehnul. No a teď musí koke dát, protože pokud Rui patří si specialista na penalty v dnešním díle chytne, tak Španělé končí na šampionátu. No jo, to je strašně koprutá penalta, Rui si za to počkal. Portugalci vyřazují Španěli a postupují do semifinále mistrovství světa. Už se dám to krátí ten turnaj velice. Velice, velice, velice. To byla ale hrozně koprutá ten balon... Ještě jsem se chtěl podívat na fanoušky, jestli si myslí, kam to poletí. A teprve potom jsem se mohl honout úplně na pohodu. To byla hodně jednoduchá penalta a hodně špatně kopnutá. Takže máme už hotovou jednu semifinálovou dvojici a tou je Irán a Portugalsko. Irán, wow. Nicméně dalším se je Anglie a kdo bude hrát proti Anglii, se teď dozvíme v utkání Německo, Brazílie. A tak je otázka, za koho budeme hrát. To nám jako vždy určí kolo štěstí. Tak co, Německo, takže budeme hrát za naše ale špíle sousedy proti Brazílii, proti Kanárkům. Tak uvidíme, jak to dopadne. Tady ten penátový rozstřel bude hodně zajímavý. Tady jsou výborní exekutoři. Vypadá to, že malinko lepší. Za začátku budou exekutoři Brazíle, a pak se to mělo srovnat. Tak uvidíme, jak to dopadne. My tady budeme hrát za Němce. A Kai Havertz bude ten do otevře tady to čtvrtfinále. Penaltový a dává krásný gól. No a co Fabinho, nejlepší střelec Brazilců a Nojero vychytal. Krásně vystil směr Leroy Sané. No a je to bylo pro Němce. Němci začali výborně a Brazil je pod velkým tlakem. Teles. Teles. Uh. Thomas Miller. U něj nejde nic jiného než naprostá pumelice. Pošleme ji tak trošku víc ke středu, ale... Ale ne, Rafinha... No, je Gnabry. Gnabry a jeho pokus překonat Alisona, je to tam, 3-1. Teď už je Brazíle pod velkým tlakem, teď musí Richard Lisson proměnit pokutový kop. Pokud ne, Němci postoupí do semifinále tady toho penaltivního šampionátu. Richard je to gol. Tak teď musí Gorecka vrátit vedení Němcům. Zkusíte proti Alisonovi, ale Alison trefil směr. A Brazílie ještě žije. Gabriel Jesus. A jeho penalta proti Neuerovi. Jesus proti Nojerovi. Neuer chytá! Manuel Neuer vychytal penalty. A Německo postupuje přes Brazílii do semifinále mistrovství světa. Jestli Brazílii chybí Neymar, dá se o tom spekulovat, nicméně Němci jsou dalším semifinalistou. Tady to máme tady nalosováno, první dvojice Anglie, Německo, druhá dvojice Irán, Portugalsko. Že tam budou tři evropský týmy, možná ani takový překvapení, ale že jediný mimo evropský tým bude Irán. OK, jdeme na to. No a první bude právě ten evropský dvojzápas mezi Anglií a Německem. Tak kolo štěstí, za koho budeme hrát, pověz nám to. Tak kdo to bude, kdo to bude, kdo to bude. Budeme hrát za Němce opět. Takže stejně jako v minulém utkání budeme hrát za Deutschland. A první kope Harry Kane proti Norovi Kane je to 1-0. Kai Havertz. Ten musí propálit Pickfordovu bránu až k publiku a to se povedlo. Srovnává Declan Rice. Aj. No zatím neúspěšně. Teď je tady Leroy Sané. Sané proti Pickfordovi a je to 2-2. jsou rány jako děla. Rahim Sterling. A je to 3-2. Němci jsou, teda pardon. Angličani jsou zatím úspěšní. Gnabry. I Gnabry to zkusí na razanci a je to 3-3. Ani Pickford, ani Nevers zatím nic nechytli. Mason Mount. No a teď si tam Neuer povyskočila, chytá a Ginter teď může poslat An Němce do vedení. Ten už není tak kvalitní, takže to bude víc na jistotu. A je to gol! Němci vedou 4-3 a Angličani musí proměnit. A je tu gol! Maguire, který kope poslední penaltu. Maguire proti a je to jasné, McWire nemůže dát poslední penaltu prostě. To prostě nejde, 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 nejde. To je jako kdyby tam byl krteček a měl to penaltu dát. Manuel Neuer chytá. Němci postupují do finále mistrovství. Se tam máme tady, tady prvního finalistu. Neuer přesně věděl, kam to McWire pošle. A to je docela výmluvná situace. Nicméně Němci postupují dál. No a kdo Němce doplní ve finále? Bude to historický okamžik pro Irán? Dostane se Irán tady v tom penaltovém šapenu do finále? Nebo to bude Portugalsko? Zásadní otázka je, za koho budeme hrát my. Na to nám zase odpoví kolo štěstí. Zásadní okamžik. Uvidíme, koho dostaneme. A je to. Málem to byl Irán. Já jsem si to vlastně trošku přál, aby to byl Irán. Nicméně budeme hrát za Portugalce. No ale už nás jednou Irán porazil, takže to není vůbec nic jasného, tak jdeme na to. Nejsem si jistý, ale myslím, že za Portugalce jdeme asi po třetí něco takového, že nám to Portugalce docela dává, nicméně teď nás čeká Irán a je tady rozhodnutí o tom, kdo bude hrát v finále. Dojde k světové senzaci? Nebo neuvidíme, Tarem je ten první, kdo bude kopat pokutový kop. A uuuu. Uh. Kolo Patricia, teď ale Bruno Fernandes který se napsal jak velké pumelici a neskutečný zákrok brankaře, který se rozsekal Votyč, ale chytil penaltu a je to 2 pro Irán. Tak teď musí Ronaldo vyslat střelu svého života. Je to dělovka, na kterou Goldman neměl nárok. Nicméně Jana Bachš. 3-1 Irán. Jsme pod velkým tlakem. Otávio prostě musí dát. Prostě musí a dává 3-2, no ale Rui Patricio musí, musí něco chytit, ale ne! Pokud by teď Bernardo Silva nedal, tak Portugalci si končí. Silva! To si jáš ze kozy! Po druhým na penalti poráží Iránci. Irán, Irán bude hrát, přitom to byla v řeku penalta já jsem to neodflák, normálně jsem to tam narval. Jsem, že Goleman je prostě Spiderman, nebo Batman, nebo Superman, nebo co já vím. Neskutečná situace, Irán bude hrát v finále penaltově mistrovství světa. Tak to je brutál. No, utkání v obronci od to mě netrápí. Takže Anglie má bronz. Uh. No ale finálové utkání mezi Německem a Iránem. No to jsem zde, nám to Já věřím, že dostaneme Němce, že Irán vyhráje místo Cíceta prostě. No, kolo štěstí, teď je to na tobě. Tak kdo to bude? Něme a Německo. Nám ten Irán prostě není souzený, ale díky tomu je Irán tam, kde asi je. Je to tak jako, myslím si, že víc penalt jsme vyhráli, než prohráli, ale Irán je prostě smrt. No a v finále mistrovství světa tady budeme hrát za Německo, proti Iránu, tak to jsem zvedavý. Je tady tady finále mistrovství světa v penaltách, když bych to měl zvat takhle Německo proti šoku šampionátu Iránu, tak jdeme na to. Ha, už dvakrát jsem Iránu podlehl. Tak teď je tady Havertz, který o tohle pokutový souboj. Je to jedna rola pro Němce. Taremi. Proti němu Neuer. No a Němci začínají moc dobře. Leroy Sané může navýšit náskok Němců na dva góly. A začíná drama. Je tu první zákrok Golmana. Tady je... A je srovnáno. Jo, Thomas Miller. Thomas Miller, Půl velice nechytatelná. 2-1 pro Němce. Azmún. A Noer chytá. Teď jsou na tom Němci dobře. Teď pokud Gnabry dá, tak vytvoří obrovský tlak na Jiránce. A Gnabry do toho dá všechno, celý svůj život. A je to gól. 3-1 pro Německo. A teď musí Jana Bachš dát gól. Je tady rozhodující okamžik mistrovství světa. finále Německo vede 3-1. Jana Bach bojuje o to, aby Iránci si udrželi naději a Neuer chytá! Takže Iránci tu neskutečnou senzaci nedotáhli do konce, konečně porážím Irán. <laughs> Nicméně mistrovství světa v penaltách vyhrávají Němci, druhý Irán, třetí Anglie. Takhle to dopadlo, přátelé. Pokud se vám video líbilo, dejte mu prosím like, taky nezapomeňte dát odběrnému kanálu, už se blížíme k 4000 odběratelů, prosím, dejte ten jeden klik, je to pro vás málo, pro ně velká podpora. Sledujte mě na Instagramu, pokud něco chcete podpořit finančně, kupte si permanentku na můj kanál a já se na vás budu těšit u dalšího videa, ať už z normálních sérií, nebo tady z FIFA 22, to v Kataru, kontentu. Díky, že jste si dělali, mějte se, fajn, hezký den, ahoj.